Dobrý den, přátelé. Máme tu čtvrtek 6. října a já vás vítám při poslechu dnešního monitoru. Začneme jako obvykle, totiž tím, kdo má svátek. Dnešního dne má svátek Hanuš, což je jméno, které zní ze Česky bylo však odvozeno z němčiny. Jeho původ je přitom Hebrejský. Jméno Hanuš je odvozeno a spojeno s křesťanským bohem, je milostivostí, potažmo také pokorou a přijetím. Mužské křesní jméno Hanuš je významově shodné se jmény Jan, také Jana, Hana, Anna nebo Johana. Jméno Hanuš má svůj původ, jak bylo řečeno v hebrejštině. Pochází totiž z hebrejského jména Johanan, které se významově překládá jako Bůh je milostivý. Česká verze jména se zřejmě vyvinula z německé podoby jména Johan nebo Johannes, což je český Jan. Připomeňme si, že podle pověstí jméno Hanuš nosil i nejznámější český hodinář, totiž mistr Hanuš, jehož dílem má být pešský Orloj. Toto jméno u nás nosí pouze 402 muži. A tím pádem se jedná až o 267. nejčastější u nás používané jméno. A teď přejdeme k našemu stálému historickému okénku. Roku 1355 Král Karel IV. stahuje svůj návrh zemského zákonníku na svatováclavském sněmu. V roce 1419 vznikla jednota šlechty, měst i některých představitelů církve, která si kladla za cíl udržet zemi klid, než se vlády ujme nový panovník Zygmunt Lucemburský. V roce 1848 ve Vídni vypuklo povstání a následujícího dne většina poslanců hlavní město monarchie opustila. Toto povstání bylo zlikvidováno 1. listopadu 1848 dobytím Víně. A v roce 1879 čeští poslanci Řížské rady složení ze staročechů, české konzervativní šlechty, vladočechů a českých poslanců z Moravy, což byla součást vládní většiny tzv. zeleného kruhu pravice, založili Český klub. V roce 1944 vojáci prvního československého armádního sboru překročili v rámci Karpatsko-Dukelské operace Československou hranici a vstoupili na území Československa. No a nakonec řeknu, že 6. října 1961 doporučuje prezident Kennedy americkým občanům budovat protiatomové kryty pro případ atomové konfrontace se sovětským svazem. Tak se nám ty dějiny nějak opakují. A protože pro dnešní den pranostika není, tak jen přidám něco o počasí. Nejchladněji bylo v roce 1912, kdy v Klementínu naměřili minus 1,3 stupně Celzia, ovšem v roce 1942 došlo k prudkému globálnímu oteplení, Neb toho dne vystoupila teplota až na 26,1 stupně Celsia. Tak to by bylo pro začátek vše. A nyní se vydejme do mediálních vod. Máme na to 55 minut. A začneme ve Spojených státech. Na Global Research vyšel článek Paula Anthonyho Taylora Frakování Vědecké důkazy o nepříznivých zdravotních účincích, o kterých vám vlády neříkají. Překlad přinesl Zvědavec. Hydraulické štěpení, obecně známé jako frakování, je technika získávání ropy a plynu z břidlicových hornin. Tento proces, někdy označovaný jako nekonvenční těžba ropy a zemního plynu, zahrnuje vrtání do země a nasměrování vysokotlaké směsi vody, písku a chemikálí do horniny. Zatímco vlády běžně tvrdí, že tento proces představuje malé nebo žádné riziko pro veřejné zdraví, pravdou je pravý opak. Studie prokázaly jasnou souvislost mezi frakováním a rakovinou, srdečním infarktem, nepříznivými porodními výsledky a mnoha dalšími negativními účinky na zdraví. Jejich tvrzení o bezpečnosti tohoto procesu spochybňuje skutečnost, že vlády jen zřídka kdy sestavily podrobné hodnocení rizik pro veřejné zdraví spojených s frakováním a porovnali je s jeho údajnými přínosy. Každý, kdo by provedl takovou hloubkovou analýzu, by zjistil, že je mnoho důvodů k obavám. Frakování a rakovina. V přehledu, který byl v roce 2017 zveřejněn v časopise Science of the Total Environment, bylo při zkoumání souvislostí mezi frakováním a rakovinou identifikováno 55 chemických látek uvolňovaných do ovzduší a vody, které jsou známými, pravděpodobnými nebo možnými lidskými karcinogeny. Mezi těmito chemickými látkami bylo 20 látek, u nich bylo prokázáno, že zvyšují riziko vzniku leukémie a lymfomu. Výzkumníci varovali, že těmto chemikáliím mohly být vystaveny miliony lidí žijících v okruhu jedné míle od frakovacích vrtů. Nedávný výzkum tyto obavy potvrdil, když zjistil, že u pensylvánských dětí, které žili v blízkosti nekonvenčních těžebných lokalit tropy a zemního plynu, byla v době jejich narození dvakrát až třikrát vyšší pravděpodobnost diagnózy leukémie ve věku dvou až sedmi let než u dětí, které v blízkosti těchto těžebních lokalit nežily. Frakování a srdeční problémy Výzkum zveřejněný v roce 2021 ukazuje, že nekonvenční těžby zemního plynu jsou spojeny s infarkty. Výzkum publikovaný v časopise Environmental Research vědci ve Spojených státech zjistili, že takový rozvoj je spojen se zvýšenou mírou hospitalizace pro infarkt u mužů středního věku, starších mužů a starších žen a také se zvýšenou úmrtností na infarkt u mužů středního věku. Výzkumníci tvrdí, že její zjištění podporují zvýšenou informovanost o kardiovaskulárních rizicích nekonvenčního rozvoje těžby zemního plynu a naznačují, že zákaz frakování může být ochranou veřejného zdraví. Těžba nekonvenčního zemního plynu byla podobně spojena s hospitalizací pacientů trpících srdečním selháním. Studie zveřejněná v časopise Journal of the American College of Cardiology v roce 2021 zjistila, že starší pacienti se srdečním selháním se zdají být obzvláště zranitelní vůči nepříznivým zdravotním dopadům nekonvenční těžby zemního plynu. Nepříznivé účinky na zdraví kojenců. Četné studie ukazují, že frakování má negativní vliv na výsledky porodů a zdraví dětí. Nedávná studie zveřejněná v časopise Journal of the Healed Economics zjistila konzistentní a přesvědčivé důkazy, že vrtání vrtů na břidlicový plyn má negativní dopad na kvalitu pitné vody i na zdraví kojenců. Důkazy z Pensylvánie potvrzují souvislost mezi frakováním a negativními účinky na zdraví kojencům. Výzkum publikovaný v časopise Science Advances v roce 2017 prokázal negativní zdravotní dopady vystavení in utero lokalitám, kde probíhá frakování. Ve vzdálenosti do 3 kilometrů od bydliště matky, přičemž největší zdravotní dopady byly zaznamenány u vystavení in utero v okruhu 1 kilometru od lokalit. Zdravotní dopady zahrnovaly vyšší výskyt dětí s nízkou porodní hmotností a také výrazný pokles průměrné porodní hmotnosti a několika dalších ukazatelů zdraví kojenců. Podobná zjištění přinesla i studie z roku 2019, která zkoumala vliv těžby ropy na zdraví novorozenců v jednotlivých okresech Oklahomy a prokázala, že čím blíže je bydliště matky v době porodu k těžebním vrtům, tím negativnější jsou dopady na zdraví novorozenců při porodu. Souvislost mezi Blízkostí frakovacích vrtů a nepříznivými výsledky porodů potvrzují i samostatné výzkumy z Kalifornie a venkovské Alberty v Kanadě. Zvýšená hospitalizace a další problémy Studie ukazují jasnou souvislost mezi frakováním a zvýšeným počtem hospitalizací. Výzkum zkoumající zdravotní důsledky těžby nekonvenčního zemního plynu v Pensylvánii zjistili významnou souvislost mezi těžbou břidlicového plynu a hospitalizacemi kvůli zápalu plic u starších osob. Důkazy z Pensylvánie podobně ukazují, že rozvoj těžby nekonvenčního zemního plynu je spojen s počtem hospitalizací pro močopohlavní problémy, jako jsou infekce ledvin a močových cest. Další penzilvánský výzkum potvrdil souvislost mezi nekonvenční těžbou zemního plynu a ropy a mírou hospitalizace v nemocnicích pro lékařské kategorie dermatologie, neurologie, onkologie a urologie. Důkazy jasně ukazují, že mnoho chemických látek používaných při frakování může poškodit plíce, játra, ledviny, krev a mozek. Mezi příznaky, které běžně hlásí obyvatelé žijící v okruhu jednoho kilometru od frakovacích vrtů, patří poruchy spánku, bolesti hlavy, podráždění hrdla, stres nebo úzkost, kašel, dušnost, problémy s dutinami, únava, nevolnost a sípání. Tanec podle not energetického kartelu Vzhledem k množství vědeckých důkazů, které nyní existují, nelze věřit, že by si vlády nebyly vědomy nepříznivých zdravotních účinků frackingu. Z toho můžeme vyvodit pouze závěr, že veřejné zdraví je vědomně obětováno na oltář zisku a ekonomického prospěchu podniků. V současné době sice komerčně těží břidlicový plyn nebo ropu z břidlic pouze čtyři země – Spojené státy, Kanada, Čína a Argentina, ale další se o to stále více pokoušejí. Britská vláda nedávno zrušila zákaz frakování, který v zemi platil od roku 2019, a uvedla, že nyní může pokračovat i přes odpor místních rad. Jen zřídka, kdy se politici zaměřují na negativní zdravotní dopady frakování a raději se dohadují o jeho dopadech na životní prostředí. Musíme si však uvědomit, že tancování podle not energetického kartelu má temnou a zločinou historii, která sahá více než sto let do minulosti a zahrnuje dvě globální války. Politici a korporace, kteří upřednostňují zisk před lidským zdravím, se musí ze svého jednání zodpovídat. Zajistit, aby se tak stalo co nejdříve, může být naší nejlepší obranou proti opakování historie. A nyní je na řadě Institut mezinárodních politických a ekonomických strategií, tedy Rustrat. Institut Rona Paula. Pokud Putin vyhodil do povětří Nord Stream 1 a Nord Stream 2, pak víme, jak porazit Rusko. Existuje kouzelný recept, jak porazit Rusko. Pokud se předpokládá, že severní proudy zničilo samotné Rusko, a USA s tím nemají nic společného, píše americký konzervativní think tank The Ron Paul Institute for Peace and Prosperity. Ústav se rozhodl, že na chvíli připustí neoprávněné podezření, v uvozovkách neoprávněné, na všechny následující události proti USA. Prezident Joe Biden a náměstkyně ministra zahraničí pro politické záležitosti Viktoria Nulandová pohrozili, že pokud Rusko napadne Ukrajinu, žádný Nord Stream 2 nebude. USA uvalili sankce na ty, kdo stavili Nord Stream 2. Washington výslovně prohlásil, že chce, aby Evropská unie byla více závislá na americké energii než na plynovodech z Ruska. Němci protestovali za ukončení sankcí USA proti Rusku a zahájení Nord Streamu 2. Americké námořnictvo nedávno provedlo cvičení s využitím podvodních dronů v blízkosti místa útoku na plynovod. V minulosti byla v blízkosti ruských plynovodů objevena bezpilotní podvodní plavidla s výbušninami. Polsko doslova otevřelo plynovod, který bude přepravovat plyn z Norska přes Dánsko. Krátce před incidentem se mezi oběma místy výbuchu a podél Nord Streamu 2 pohybovaly americké vojenské vrtulníky. Amerika vede politiku neutralizace mocností, které by mohly spochybnit její globální hegemonii, a to i v Evropě. CIA je známa tím, že vyhodila do povětří plynovody přímo na ruském území, na což mnozí u nás zapomněli. Pokud je tohle všechno nesmysl, pokračuje institut, Musíme věřit jiným zdrojům, jako například bývalému řediteli CIA Johnu Bernanovi, který prohlásil. Rusko je zdaleka nejpravděpodobnějším podezřelým. Nebo jako expert na NATO Alexander Yersbov, který říká, Putin vyhodil do povětří vlastní potrubí, nejen zavřel ventil, protože chtěl světu ukázat, že je dost šílený. Závěr institutu tedy zní, že jsme nuceni věřit, že to Rusko nikoli USA je zodpovědné za zničení své ekonomické a energetické infrastruktury v hodnotě miliard dolarů, ztrátu vlastního plynu v řádu stovek milionů, likvidaci klíčového bodu vlivu na Evropu a přímé uspokojování geostrategických zájmů USA jen proto, že Putin chce dokázat, že je bázen. To také vysvětluje myšlenku, že Rusko ostřeluje záporožskou jadernou elektránu, kterou kontroluje jeho armáda. Pokud je tedy Putin iracionální šílenec, který rád vyhazuje do povětří svůj majetek, nezbývá než přijmout důmyslnou strategii, jak ho porazit. Amerika by měla ustoupit a nechat ho vyhodit do vzduchu zbytek Ruské federace. Autorka ironického článku Kathleen Johnsonová je dokonce ochotna nabídnout služby stratéga jakémukoli americkému vládnímu think tanku. Zcela výjimečně používám do monitoru jako zdroj AE News. Ovšem dnes udělám další výjimku a použiji jej. Takže je tu článek, který říká, že americký senátor Richard Black prohlásil, že německý kancléř Scholz musel dát souhlas americké CIA a ministerstvu obrany USA ke zničení obou větví plynovodu Nord Stream. Americký profesor Jeffrey Sachs v TV Bloomberg šokoval, když prohlásil, že existují důkazy, že americké vrtulníky z Gdaňsku kroužily nad místem. Kde později došlo k explozím plynovodu. A v českých školách se energetická krize rozjela naplno. Energetická situace v Evropě začíná naplňovat tzv. Murphyho zákon schválnosti. Evropské centrum pro dobé předpovědi počasí totiž oznámilo, že letošní zima by jako na schvál měla být chladnější než předchozí zimy, mělo by padat méně sněhu má být více holomrazů a spolu s tím má i méně foukat vítr, takže německé větrníky na výrobu elektřiny budou k ničemu. Nedostatek levného ruského plynu, který se v Evropě kromě topení používá i na výrobu elektřiny v plynových elektrárnách, tak povede k nejhorší zimě od druhé světové války, respektive od zimy 1944 45 v Německu, kdy vůdce nařídil zákaz vytápění v domech mimo časová okna od 18 hodin do 23 hodiny. Hlídky Volksturmu to potom kontrolovali během pochůzek po ulicích, jestli z některých komínů nestoupá dým mimo povolené hodiny. Tento teror se znovu letos vrátí do Německa a ministerstvo vnitra připravuje desítky tisíc policistů a probíhá jejich výcvik na potlačování nepokojů mrznoucího obyvatelstva. Architektem mrznutí v Evropě je podle posledních informací právě německý kancléř Olaf Scholz, který čelí podezření z vlasti zrady a na německých sociálních sítích se vedou diskuze, jestli se najde někdo, kdo by ho zatkl. Unikly totiž informace, že Scholz má něco společného s explozemi plynovodu Nord Stream a vydal souhlas americké CIA a Pentagonu s likvidací plynovodu v majetku německé firmy. Informace se šíří na německých sítích už několik dní a německá policie má nejvyšší pohotovost, protože informace je nejen důvěryhodná, ale dává smysl od začátku až do konce. A už to není jenom spekulace. Začínají o tom hovořit i američtí analytici. Bývalý americký senátor Richard Black totiž v posledním vystoupení prohlásil, že v bezpečnostních kruzích v USA se šíří informace, že za expozemi Nord Stream 1 a 2 stojí americká CIA, která zřejmě spolupracovala s Pentagonem a s ministerstvem zahraničí. Zároveň senátor uvádí názor, že kancléř Olaf Scholz musel o expozích vědět dopředu a musel s nimi vyslovit souhlas. Musel dát CIA povolení k likvidaci plynovodů, protože podle bleka by CIA neriskovala mezinárodní diplomatickou krizi, pokud by některý německý orgán zjistil, kdo za zničením plynovodů stojí. A začal by konat mimo vymezený a dopředu domluvený rámec. Oba plynovody jsou v majetku německé firmy Wintershall Group AG, což je menšinový akcionář ve společnosti Nord Stream AG. Přestože plynovody vznikly ve spolupráci s ruským Gazpromem kvůli Evropské směrnici o energetické bezpečnosti EU, nesmí producenti plynu vlastnit současně plynovody, takže vlastnictví plynovodů přešlo na německého menšinového akcionáře. Čili útok na plynovody je útokem proti německé firmě a německému majetku. A když se podíváte, že kancléř Scholz mlčí jako zařezaný, nezastává se německé firmy, která přišla o majetek, tak je každému jasné, co to znamená. Scholz s tím souhlasí, všechno bylo dopředu dohodnuté. A dost možná i Wintershall byl o tom informován, protože se nezdá, že by dělal velké vlny. Hlavním cílem EU po covidové krizi je válka proti Rusku, nikoli oživení zbídačené evropské ekonomiky po dvou letech lockdownu. Jedinou obětí tak jsou obyčejní Němci, kteří budou mrznout přes zimu a s nimi bude mrznout i zbytek Evropy – protože hlavním cílem EU je nyní válka proti Rusku. Zatímco ještě koncem minulého roku byl hlavním cílem Bruselu boj proti covidu a pandemii, nic nebylo důležitějšího, tak teď je to boj proti Rusku a znovu nic není důležitějšího než tento boj. A to i za cenu toho, že lidé přijdou vlivem obrovské mamutí inflace o veškeré životní úspory. Právě o tom hovořil senátor Richard Black ve svém pořadu, jak Německo tiskne obrovská kvanta nekrytých peněz, nekrytých eur. Lidé v zimě vyrazí do ulic a budou nenávidět své vlády, budou volat na pomoc Vladimíra Putina. Nenávist k Evropské unii a k vládám evropských zemí den ode dne utěšeně roste. To je dobrá zpráva, protože to znamená, že obyvatelstvo je ještě při smyslech a není přeprogramováno, dokáže se ještě při pohledu do prázdného nákupního vozíku mobilizovat. A když lidem někdo vezme teplo domova, opravdu se tím něco změní lidé ztratí iluze o své vládě a začnou ji upřímně a ze srdce nenávidět, jako v zimě 1944 45 obrovsky klesla Hitlerovi podpora mezi Němci. Právě proto německé vnitro připravuje desítky tisíc policistů do německých měst, protože demonstrace se překlopí do generálních stávek, protestů a do mrznoucích pochodů proti vládě. Dodávky zbraní na Ukrajinu budou potom v ostém kontrastu mrznoucího obyvatelstva, které si uvědomí, že zrácovská vláda raději posílá za miliardy eur či korun další zbraně na Ukrajinu, ale lidé doma musí mrznout. Tato reflexe se stane rozbuškou lidových nepokojů a v některých temperamentnějších zemích začnou pogromy na politiky. Zima bude balšája americký ekonom a profesor Jeffrey Sachs, který je v Rusku jinak nechválně známým autorem šokové ekonomické transformace Ruska z 90. let, kdy byl poradcem Borise Jelcina, podpořil výrok senátora Richarda Blacka na americké televizi Bloomberg a prohlásil, že za útokem na plynovody Nord Stream stojí opravdu USA, protože radarová data ukazují, že nad místem explozí krátce předtím kroužily americké vojenské helikoptéry, které vystartovaly ze základny v Gdaňsku. A rovněž i americký prezident Joe Biden krátce před ruskou invazí na Ukrajinu prohlásil, že USA nedovolí zprovoznění Nord Streamu 2, že prostě tento projekt zničí tak či onak, a dokonce americký ministr zahraničí Anthony Blinken minulý týden prohlásil, že zničení obou plynovodů je příležitostí pro americké producenty LNG plynu, aby tuto situaci využili a vyvezli do Evropy co nejvíce svého plynu za současných vysokých cen. Chápete? Evropští politikové přivedou Evropu do největší inflace za několik posledních dekád. Přinesou lidem hrozivé faktury za energie, přinesou jim zimu, přivedou Evropu do vymyšlené války s Ruskem, proti kterému občané EU nic nemají, rusko-evropským občanům nic neprovedlo špatného, Ukrajina si sama může za současnou situaci, ale ve jménu ukronacistické chunty v Kijevě ženou celou Evropu do ekonomického a energetického kolapsu. Fabriky v zemích EU jsou na pokraji krachu, šíří se informace z centrály Volkswagenu, že Volkswagen chce ukončit výrobu ve střední Evropě a to kvůli vysokým cenám plynu a elektřiny a přesunout výrobu na jihozápad a sever Evropy, kde mají LNG terminály. A v této situaci politici nabízí lidem svetry. A nejen svetry, ty jsou totiž drahé. Nověji jsou v kurzu laciné deky. Ruská média a dokonce i ruská televize přinesla krátké video z jedné blíže neurčené české školy nebo gymnázia, kde jsou studenti nabaleni do dek během vyučování. Provozovatelé školy totiž nemají v rozpočtech peníze na placení enormních faktur za plyn a elektřinu, takže škola nakoupila deky a rozdala je studentům. Deky totiž vyjdou levněji než faktury od českého polostátního čezu nebo od dodavatelů plynu. Deky jsou použitelné do určité teploty, ale pokud se škola rozhodne netopit déle, stěny budovy prochladnou a získají akumulační záporný koeficient, což je vysoce nebezpečné a zná to každý zkušený správce velkých budov. Prochladlé stěny, když se několik dní netopí, získají akumulační efekt a při následném zatopení začnou pohlcovat veškeré teplo jako houba, takže o to více paliva se spotřebuje na odstranění negativního teplotního potenciálu stěn v budově. Správci českých škol se s tímto fenoménem ještě nesetkali, protože neměli od konce druhé světové války příležitost. Letos ale příležitost mít budou pokud česká vláda neznárodní čes a elektrárny v České republice a pokud nepodepíše přímý kontrakt s Gazpromem, bude mít vláda v polovině ledna na krku povstání v ulicích. A je potom jedno, jestli bude na teploměru minus pět nebo minus patnáct, protože lidé budou vstekem na těch ulicích rozpálení do běla. Deky a ani svetry už potom vládě nepomohou. ze skryté pravdy je následující. Putin prozradil, co bude s rekordní sklizní obilí v Rusku a expert Votápek se zhroutil. Já, Votápek první, nejsem dezolát a populista a mluvím pravdu a nic než pravdu. Jak jsem řekl, tak to je. My, zástupci Bruselu v České republice, mluvíme pravdu i v okamžiku, kdy pravdu nemluvíme. Je samozřejmé v naší televizi veřejnoprávní Bruselské 24 defilují pouze fialoví pro bruselští experti. My lid jsme dezoláti a ruští šváby, tak my tam nesmíme, protože bychom vypouštili dezinformace. Jedním z nich je otápek expert expertů bývalý velvyslanec v Rusku a ikona expertí z Rusku. A tento hrdina kterého citují pro bruselské špičky v masmédiích, v respektu před několika léty napsal. Putinův vlastňák, napsal expert Vladimír Votápek. Doporučuji zachovat chladnou hlavu a počkat, komu vlastně ruské embargo ublíží, zda našim zemědělcům nebo samotnému Putinovi. Rusko je totiž na dovozu potravin už dlouhá desetiletí závislé. Myšlenku, že by si Rusko odpovídající potraviny samo vypěstovalo, pak můžeme rovnou opustit. Takový zázrak nedokázali ani kouzelníci z politbira UV komunistické strany Sovětského svazu a zcela určitě to nedokáže ani jejich učeň Vladimir Putin. A to i přesto, že v roce 2010 vyhlásil pětiletý program zaměření na dosažení potravinové soběstačnosti. Nahlíženo z úhlu by zákaz dovozu potravin mohl být docela hezký Putinův vlastní gol. Program samozřejmě zkrachoval, ale možná, že teď, až dojdou evropské potraviny, bude se pan prezident tvářit, že už je Rusko soběstačné. Je rok 2022 a votápek téma ruského zemědělství opustil, zase má prognózy o Rusku v jiném období. A fakta. Pane Votápku, už nekomentujete? Letošní úroda obilí bude rekordní, zahájil prezident Putin jednání o situaci v agrokomplexu. Bylo vymláceno 138,7 milionů tun obilí. To je zhruba o třetinu více než ve stejném období loňského roku. Celková sklizeň obilí může podle odborníků dosáhnout 150 milionů tun. Pšenice asi 100 milionů tun. To bude rekordní hodnota v celé historii Ruska, řekl Putin a zdůraznil, že to umožní Ruské federaci zaručeně pokrýt své vlastní potřeby. Ruské cukrovary vyrobili do 3. října 1,66 milionu tun řepného cukru, což je o 23% více než o rok dříve, uvádí Euroazijské cukrovarnické združení. K tomuto datu bylo vykopáno 15,2 milionů tun cukrové řepy, což je o 200 tisíc tun více než v roce 2021. Cukrovku nové sklizně zpracovává 63 cukrovarů. V říjnu se jejich počet zvýší na 68. Hladomor byl špatně, přebytky také. Takže to zaostalé Rusko má nejen plyn, ropu, umělá hnojiva. Ale už má obrovské přebytky potravin, především nejdůležitější potravinovou pšenici. A západ začíná psát o západním hladomoru. Jakoby na ruby vysmívaná revoluce a hladomor v Sovětském svazu. Dnes má Rusko vše a opět je to špatně. A Putin pokračoval: Většina obilí z ukrajinských přístavů se nikdy nedostane do Afriky, ale jde přímo do Evropské unie. Z 203 lodí v rámci programu OSN jen čtyři směřovali do chudých zemí. Je to nepříjemné říkat, ale je to naprostý podvod a nic víc, řekl naštvaně. Existuje však jednoduchý a základní zákon, který zapadá do velmi jednoduché a známé věty. Chléb je hlavou všeho. A tento zákon nikdo nezrušil. V podmínkách, ve kterých žijeme, je tento zákon jedním z nejdůležitějších, zdůraznil prezident. Předběžná data předčila všechna očekávání. Zemědělci místo 130 až 140 milionů sklídí asi 150 milionů tun obilí. Putin dal všem odborníkům jasně najevo, že tato sklizeň by měla být ekonomicky pečlivě a efektivně uchována. Komentoval politický analytik Dmitrij Něčájev: Pro domácí spotřebu nám stačí 70 až 80 milionů tun. Takže se Rusové nemusí bát, nebudeme mít hlad. Nejdůležitější je chléb, a ten máme. Přebytek můžeme prodat. Prezidentův vzkaz západu zní, že Rusko má obilí. Pokud to chcete získat, pokud chcete, aby na světě nebyl hlad, Domluvme se. V tomto případě ale budeme hovořit o zrušení určitých sankcí. Putin ukázal, že máme ve svých rukou trumfy, vysvětlil Nečájev. Na globální úrovni je téma potravinové krize druhé po energetické krizi, říká Vyacheslav Danilov, výkonný ředitel Centra pro politické analýzy. Řada afrických zemí závisí na dodávkách ruské pšenice. Není divu, že vůdce některých z nich přišli na jednání s Putinem. Putin dnes dává jasně najevo, že Rusko udělá vše proto, aby v zemích, které udržují přátelské vztahy s Ruskem, nenastala žádná potravinová krize. Rusko dodrží své závazky, poznamenal politolog. Postoj Putina, který připomněl, že v každé situaci je hlavním úkolem úřadu zaručit potravinovou bezpečnost, byl a je jasný. Porovnejte to, prosím, s naší vládou a s naším parlamentem. Odevzdáme vše do Bruselu a zatleskáme, když nám něco vrátí. Tak pojďme dál. Na Zvědavci se objevil článek. USA plánují dodat jaderné zbraně na Ukrajinu. Psaný v slovenštině. Díky jeho délce jsem usoudil, že si nemohu dovolit slovenštinu v takovém rozsahu peznit, a tak jej ode mě uslyšíte v češtině. Asi před dvěma týdny se na Ukrajině objevila elektronická petice, která Zelenského vyzývá, aby zemi vrátil status jaderné země. V petici se mimo jiné uvádí, že Ukrajině hrozí použití jaderných zbraní Ruskem a že by USA měly být požádány, aby Ukrajině jaderné zbraně dodali. Z celého textu vyplývá, že USA hodlají dodávat Ukrajině jaderné zbraně a tímto způsobem chtějí legalizovat jejich dodávky. Dalším důkazem je, že USA vypustili do světa mystifikaci státní mašinérie v Pentagonu. Že hrozba použití jaderných zbraní Ruskem proti Ukrajině je reálná. Ruku v ruce s ukrajinskými neonacisty, tak američtí neonacisté připravují plán na zvýšení jaderného napětí v ukrajinsko-ruském konfliktu. Pokud budou tyto zbraně dodány na Ukrajinu, napětí a hrozba jaderné války se zvýší natolik, že pravděpodobnost vypuknutí jaderné války bude hraničit cistotou. Zahájení jaderné války v Evropě je v plánu USA. Tamní politicko-vojenští představitelé už totiž nemluví o tom, zda použít jaderné bomby, ale o tom, kdy je použít, na které oblasti Ruska je použít a jaká je pravděpodobnost, že USA v jaderné válce zvítězí. Vedení takových debat na nejvyšší politické a vojenské úrovni USA je neonacistickým projevem arogance moci. A ohrožením existence světa. Je také pravděpodobné, že USA provedou jaderný útok na Ukrajinu pod takzvaným false flag, tedy falešnou vlajkou, a z tohoto útoku obviní Rusko. Pokud se podíváme do historie, byly to vždy spojené státy, kdo vyprovokoval války nebo vojenské intervence USA v různých oblastech světa na základě vymyšlených falešných zpráv a poté rozpoutal válku. Typickým příkladem je irácko-iránská válka, která začala v roce 1980. V té době USA podporovali Irák a dodávali mu zbraně za miliardy dolarů. Smutnou skutečností je, že jim dodávali i chemické a biologické zbraně. Irák některé z nich použil a v důsledku toho zemřeli desítky tisíc lidí, Saddam Hussein byl po mnoho let poslušnou loutkou USA. Když došlo k otřesu, USA neváhali zahájit válku proti Iráku na základě údajů, že Irák vlastní chemické zbraně. Byla to pravda. USA však zapomněli dodat, že Iráku dodali chemické a biologické zbraně. Po skončení války v Iráku donutili američané tuto zemi objednat další zbraně za miliardy dolarů. USA dodnes popírají, že by Iráku dodali chemické zbraně. Faktem však je, že polská vojenská jednotka působící v Iráku v roce 2004 objevila s pomocí místních obyvatel sklad chemických zbraní 16 hlavice se sarinem a iperitem. Americká média si této události téměř nevšimla. Právě naopak, snažili se celou věc ututlat a v podstatě potvrdili, že se jedná o zbraně dodané Američany. Tyto zbraně později použili teroristé ISIS. Podobný scénář dnes vidíme na Ukrajině, jenže v sásce nejsou chemické zbraně, ale jaderné zbraně. Když se člověk naučí číst fakta, v uvozovkách číst fakta o situaci, chování a výroky amerických politiků, Není pochyb o tom, že popularizací výroků o jaderných zbraních jsou právě američané, kdo tuto globální hrozbu lidstvu připravují. Jejich zvrácené myšlení uvažuje o lokálním jaderném konfliktu mezi Ukrajinou, Ruskem a Evropou. USA nemají na své bezohledné cestě ke světové nadvládě žádné přátele. Jsou ochotni obětovat i Evropu. Nepotřebují silnou Evropu, ale slabou a bezmocnou k tomu slouží politicky skorumpovaná prostitutka Uršula von der Leyen. Němec, bývalý německý minister obrany s korupčími kauzami a Joseph Borel se svou pokřivenou povahou se mimořádně hodí k záměrům USA. Kdy si národní státy Evropy konečně uvědomí, že je prostřednictvím diktatury EU ovládají USA? Celou mizérii Evropy plánují USA na pozadí ukrajinsko-ruské války. Zbraně hromadného ničení USA NATO jsou prezentovány jako nástroje míru. Miniaturní zbraně jsou údajně neškodné pro okolní civilní obyvatelstvo. Preventivní jaderná válka je líčena jako humanitární podnik. Takové masírování mozků lidí je velmi nebezpečné. Cílem je ospravedlnit politiku USA s použití jaderných zbraní. Dalším krokem amerického neonacismu je poškození plynovodů Nord Stream 1 a 2. Zatímco média opatrně spekulují o tom, kdo zatím může stát, já z této sabotáže, která podmínila provoz plynovodů, otevřeně obvinuji USA, respektive jimi pověřený darebácký stát. Možná nás čeká překvapení, protože je velmi pravděpodobné, že útok provedli Poláci na příkaz USA. Z jakého důvodu? Po zrušení Nord Streamu budou Poláci dodávat plyn do Evropy plynovodem, který byl vybudován přes Baltské moře. Společně s Norskem a Dánskem. Polákům tak bude znemožněno dodávat plyn ze zničených plynovodů a zároveň budou vydělávat nehorázné peníze za tranzit. USA Polákům za tento zločin požehnali. Americký minister zahraničí Blinken uvedl, že poškození plynovodu představuje pro západní Evropu významnou příležitost vzdát se ruského zemního plynu ve prospěch skapalněného zemního plynu z USA. Poskytl důkazy o tom, že za útokem stojí USA. Dementní prezident Biden, který čte jen to, co mu někdo podstačí na papíře, se již dříve vyjádřil: Nord Stream 2 už nebude. S tím jsme skončili. Slibuji vám, že to zvládneme. Za sabotáží ropovodů je jasně vidět rukopis USA. Stačí se podívat na satelitní snímky oblasti za poslední měsíc a vyník je znám. Potrubí je uloženo v hloubce pouhých 70 metrů. Pro satelity není problém sledovat ponorky nebo drony. Pokud USA nepoužili ponorky nebo bezpilotní letouny, je třeba použít satelitní snímky z oblasti k vypátrání tzv. žabých mužů, kteří mohli zlodi podminovat potrubí. Obvinování Ruska z útoků je výsledkem politického blábolu západu. Proč by Rusko poškozovalo plynovody, přes které může prodávat plyn do Evropy? a do jejich projektů vložilo miliony. Zájem na tom mohou mít pouze USA. Pro USA je zajímavé, že hrozilo, že plynovody budou uvedeny do provozu po dodání opravené německé turbíny do Kanady pro potřebu provozu Nord Stream 1, takže žádná náhoda. USA se potřebovali pojistit, že ropovody nebudou v provozu a proto naplánovali jejich podminování jak zachránit Slovensko před válkou. Okamžitě použijte článek 32 slovenské ústavy, včetně demonstrací a celonárodních stávek k odstranění zrádné vlády. Pak prohlašte Slovensko za neutrální a zajistěte životodárné energetické zdroje pro výrobu a občany. Spolupracovat s EU pouze do té míry, aby podpořila stabilizaci Slovenska, jakmile EU představuje pro Slovensko diktátorskou hrozbu, okamžitě se zaměřit na vlastní řešení životně důležitých potřeb Slovenska, bez ohledu na Evropskou unii. Zajistit nové volby, v nichž budou ve vládě skuteční odborníci, kteří vyvedou zemi z marazmu a chaosu. Z Města Slovenského národního povstání Ivan Štubňa. Co k tomu dodat? Myslím, že to samé naprosto přesně platí i pro naší republiku. A teď si dáme dvakrát i nadhled live. Začal hon. Jdete-li proti systému, úspěch se neodpouští. Je po senátních volbách, v níž uspěly advokátka Jana zvěrtek hamplová a Daniela Kolářová. Přesně tak, jak jsme nedávno předpovídali. Obě tyto dámy i přes minimální mediální podporu, řekněme spíše nulovou, dokázaly postoupit v bitvě Osena do druhého kola a zvítězit. Pomohla jim k tomu odvaha říkat něco jiného, než si politická scéna přeje, konzistence vlastních názorů podložených reálnými fakty kterými se mainstream a prounijní či proameričtí řitělesci vyhýbají. V zápětí po volbách začal na obě senátorky Hon a liberální novináři začali schánit materiály umožňující pošpinit a poškodit je. K tomu se přidali různé pseudoosobnosti hodnotící vstup obou mezi politickou elitu záporně, řada z nich se snížila k urážkám. Agresivní novinář Ecler proslulý uživatel trabantů Přibáň, řeporijský tupec Pavel Novotný a pár dalších si říkají o žalobu, jejímž důsledkem musí být minimálně podmínka a tučná pokuta. Tady už dochází k překročení všech možných i značně posunutých morálních hranic, to nehledě na základní pravidla lidské slušnosti, která dotyční v podstatě ani neznají. Bohužel žijeme v době, kdy je ideologické souznění se zločinnými strujcí Green Dealu, Green Resetu a s protiruskou hysterií dobarvenou žlutomodrým fanatismem důležitější, než platné zákony a politická korektnost. Zmiňovat se o novinářské cti a nestrannosti je v epoše propagandistického vystupování mainstreamu naprosto zbytečné a marné. Čekejme tedy vše, jen ne cokoliv pozitivního, co by se na obě úspěšné kandidátky a bojovnice k nám dostalo. Sílu médií pracujících na zadání poznáme i podle reakcí části tzv. alternativy, protože chcete-li cokoliv rozklížit, nejúčinnější je to vždy zevnitř. Agresivnímu prostředí, ve kterém se vytváří politika, patří i naprostá beztrestnost lidí pohybujících se na této scéně. kdysi by po výroku označujícím více jak 100 tisíc lidí sešlých na demonstraci v centru Prahy jako dezoláty, musel jeho autor prostě odejít do politického důchodu. Ne tak dnes. U moci jsou prolhaní členové nesourodé pěti koalice prosulí svou podporou Ukrajiny. Neochotou obhajovat národní zájmy a neschopností z pozice předsednické země v EU ovlivnit energetickou krizi. Zádajím jim krý takové amorální hvězdy, jakými jsou Moravec, Šafr, Federichová, Železný či na naše poměry mediální kolosy Česká televize nova CNN Prima seznam a pár dalších. Nutno upozornit na to, že činnost vlády v pozici předsednické země je navíc EU velmi kritizovaná a dělá nám ještě větší ostudu, než když se v podobné poloze vyskytoval jiný předseda ODS, tedy Mirek Topolánek. A to je co říct. A když jsme u toho Topola, právě jeho lze považovat za prvotního strujce energetické a plynové krize u nás. Byl to on, kdo zařídil naši současnou závislost na energetických burzách. Vraťme se k našim novým senátorkám. Bude zajímavé sledovat, jak se s médií a ostatními politiky před připravenou vlnou odporu proti ním vypořádají. Jsou nám představovány jako produkt dezinformační zóny, kníž břeh, na kterém se vyskytuje fiala a spol, chová s despektem. To i přesto, že absolutní většina toho, co se v tomto prostoru předpovídalo, postupně došlo na plnění, ani to však zatím nestačí k získání respektu větší části národa, což ukázali již zmíněné senátní volby. Zdá se, že většina z nás ještě nedopadla na úplné dno a stále si myslí, že to fiala nějak zařídí. Jde o naivní představu, duševní lenost případně o neschopnost pochopit, že současná vláda prostě není předurčena k záchraně naší republiky. Dalším důkazem kolaborace bez ohledu na naše občany je stále častěji se omílající snaha vyměnit českou korunu za euro. Bohužel jsou tu pevní náznaky jistého taktizování u jedné z nově zvolených senátorek. To, když Zvěrtek Hamplová nazvala Vladimíra Putina agresorem, i když s tím, že s ním musí západ jednat, podobně jako vnímáme u SPD neochotu vyjádřit některé názory kategoricky, například plně odsoudit ukrajinizaci České republiky a podporu nacizmu na Ukrajině, možná i tady bude chybět razance a zásadovost. Nechceme však dopředu předjímat a budeme doufat, že si s tím dámy poradí. I přesto jde o určitý úspěch a průlom. Pronikly tyto dvě zástupkyně alternativy až do Senátu, a doufejme, že se podobný trend podaří udržet i nadále. Blížíme se do finále. Na řadě poslední příspěvek. Degradace demonstrací na náměstích. Když jsme před týdnem tvrdili, že komunální a senátní volby nedopadly úplně dobře, Řada vlastenců nesouhlasila a tvrdila, že to není až tak špatné. Především vzestup SPD je skutečně pozitivem, ale výsledky senátních voleb, ve kterých s převahou zvítězili kandidáti koalice spolu, v celku nepochopitelně vrátili Fialovi mandát být premiérem České republiky. Píše se to těžce, vnímá ještě složitěji. Vidět vysmátého Tajvance vystačila, jak se opět staví do čela v celku nepotřebného senátu, je pro logicky uvažujícího Čecha a Moraváka šok. Nejde však jen o něj, i když přiznáváme, že u tak velkého škůdce naší zahraniční politiky bychom očekávali, že bude přemístěn do politického důchodu. Opak je pravdou. A opět se ukazuje síla médií podporujících ty nejzvrácenější ideologie. Po senátních volbách narostou Fialovi křídla. ODS se pod jeho vedením dostává z marazmu, do kterého spadla po Topolánkovi a Nečasovi, byť v celostátním měřítku zaostává za ano oparník k druhému kolu voleb do senátu dorazilo minimum voličů takže pokud si bude někdo nejhlasku stěžovat na cokoliv měl by dostat fošnou po ústech lenost a pohodlnost neznalost a rezignace jsou vlastnosti s kterými cokoliv vybudovat či ovlivnit prostě nejde Zároveň lze očekávat jásod ze strany všech šafrů, ecerů, hrušínských a dalších jim podobných podporujících současnou pětikolkovou kliku. Zvláště výrazně se jistě bude projevovat i řeporyjský starosta a jinak solidní primitiv Pavel Novotný, jeho časté výlevy získávají status proslovů jednoho z vítězů. Podobně to dopadne u dalších nazývajících protistranu jako dezoláty. Naopak došlo k naprosté degradaci snah upozornit na nečinnost vlády v oblasti cen energií projevovaných na posledních demonstracích. Z organizátorů a účastníků se médiím i arrogantním politikům podařilo udělat vyvrhelé společnosti neschopné vnímat realitu v podobě spokojenosti ostatních s fialou, a jeho přístupem. Přestože vítězové senátních voleb nic k lepšímu změnit nemohou, budou pasováni na příkladné a média to náležitě prodají. Občané České republiky svou leností a zbytek podporou kandidátů pěti koalice v podstatě odsouhlasili vládní politiku, kterou je prodej elektřiny Němcům, vysoké ceny té, která se k nám vrátí. Dále se postavili na stranu Američanů likvidujících oba Nord Streamy a tím i odstavení České republiky od jakékoliv možnosti získat dostatek plynu při nejmenším nablížící se zimu, pomoci obhájit ukrajinizaci České republiky a její zadlužování se ve jménu podpory režimu Zelenského a velmi pofidelních utečenců z Ukrajiny. Pánové a dámy, moc vám za to děkujeme. Úspěch Jany Zvěrtek Hamplové v tomto kontextu zaniká, média ji mohou tak dlouho šlapat na paty, až jí dojde, že bojuje s větrnými mlíny. Rovina se u nás už dávno nepíská, řečeno fotbalovou terminologií, takže paní senátorka bude pod palbou a nebude moc udělat jedinou chybu, aby nebyla semleta. Za současného stavu je i milionová demonstrace v podstatě zbytečná. Fiala by si obhájil i nasazení těžkooděnců, většina národa s ním přece souhlasí. Jistě víme, že tomu tak není, ale to měli lidé ukázat právě při senátních volbách. Ono vítězství ano, by mnoho například v zahraniční politice nezměnilo, ale byl by Fialovi vyslán jím oblíbený signál, že má táhnout do propadliště dějin. To se nestalo, takže se hned kasal blízkým vyjádřením k prezidentským volbám. Dá se očekávat další průšvih, kdy kandidát pětikolky bude výrazně blíže k úspěchu než kdokoliv jiný. A že má ODS v zásobě dost všeho schopných lidí typu vystačila, o tom nepochybujme. Lze tedy očekávat, že ještě nejsme na vrcholu, na který se Fiala snaží vyšplhat. A daří se mu to. Ještě malá odbočka k situaci ve světě. Američané likvidací plynovodů v Severním moři hodili Rusům rukavici a zároveň zbavili možnost nakonec se dohodnout s Rusy Německu a jeho satelitům, pro které v podstatě alternativa s jiným plynem víceméně neexistuje. Převzali aktivitu i na Ukrajině, na které přidružením čtyř oblastí začala skutečná válka Ruska proti USA. Rusové nyní už nasadí moderní techniku a bude zajímavé sledovat, co vše umí. Mezitím francouzský prezident Macron označil Polsko a Slovensko a nás za válečné štváče, jejíž přístup evokuje myšlenku na možnou ruskou odvetu. Je spodivem, že to, co dochází Macronovi, nevnímají naši voliči, a umožňují současné vládě pokračovat v nastoupeném tvrdém protiruském kursu. Dostali jsme se tak do situace, kdy začíná pro většinu z nás boj o přežití. S jakýmkoliv plynem se rozlučme, s bohem průmysle, připravme se nejen na mráz, ale i na nezaměstnanost, nedostatek čehokoliv včetně svobody. Jestli tedy nevíte, co se přihodilo, pak vězte, že jsme díky voličům Vystrčila a dalších kandidátů spolu zase o pořádný krok blíže k hraně propasti. Opravdu jsme netušili, kolik lidí má v sobě sebevražedné sklony. Bohužel sebou stáhnou i ty, co byli ochotni bojovat. A jsme na konci. Monitor doplul do svého dnešního cíle. A proto se od jeho mikrofonu ze studia Kalich svobodného rádia do pondělí s vámi loučí ovšem Dálibuch a Cenzor Ivan Votava. Nashledanou.